No hele, když mi nevěřila, koukej, už je tady. Vážně? Kde pak hochu, tam tudy to nepůjde. Zapad u altánu, tam co je nejvíc na váto. Hele, teď narazí na boudu. Ještě, že máme bojara doma. Ten teda musí být zmrzlej jako drost. Zůstaňte pěkně v teple a Oskar vám donese váš telefon až domů. A navíc k vaší objednávce můžete získat handsfree zdarma. Volejte Oskar Kontakt a brzy zazvoníme i u vás. Dobrý den, tak jsem tady s tím Oskarem, co jste si objednali. My víme. Pojďte na čaj.